Stanning. Práve som dokončil svoj album Dečko a týmto videom tie chci pozvať na môj snippet Alba. Na albu sa nachází 10 vecí, to je včetne intra a outra. A chtěl bych hned přejít teda k prvnímu tracku, který se jmenuje Otvíračka. Otvíračka, protože je to otevření alba. Myslím, že takový track na první CD má být. A Scratche mi tam dělal DJ Freaky, takže big up DJ Freaky a jdem si to pustit. Otevřený oči, vidím jinak zjev. Díky, že jsem barman, že vím, co je flair. Že mám štěstí jako kominík, jak rozbitý střep. Je ten správný čas a až teď žiju život, co jsem si přál. Tak jdem na to banet, tento otevřit a povřít. Tohle je otvíračka, nežádná sračka. Moje sloky zdečka, nežádná hračka. Hip hop, pořád naše jasná značka. Otevírám dveře z mého prvního alba. OK, to byla otvíračka, ještě jednou DJ Freaky. Druhá věc, která je na CD, tak se jmenuje OPCčko. Opava je moje město, naše město a mám jí strašně rád, tohle město, takže jdem to zase čeknout, co to je za track. Další track, který jsem na album udělal, tak se jmenuje Lenoch. Je tam jeden host a to JML. Big up, poslám pozdrav do Rokycan. Díky moc za feed, bro. Myslím, že je to dobrý track pod názvem Lenoch. Pojďte si ho pustit. Serious D. Jsem tak línej. JML. Jsem tak líný, jako kdybych spál 4 gramy. Lapu tam adres, jsou z toho divný stavy. A proto musím makat, začít další album psát. Sepsat všechny rýmy, který mě nenechají spát. Sepsat všechny body, sestavit ty vzory jako chemik. Vytvořit vzduchovou bublinu, prostě vesmíru to jsme my. Pořád ladový po tučným beatu a proto skládám to jako origami. Dělám to pro ty davy, co je stále baví klasika. Ve znaku netopíra a žádný fekal praktika. Odesílám bar stáky, jak odnesem mě pít. Další track, který se objeví na albu, tak se jmenuje Normál. Na tracku se objeví teďka dva hosté. A to první je AV, je to borka z mojí drogy, takže posílám pozdrav do mojí drogy. A druhý člověk, kdo tam je, tak je Olhanta. Je to typek z Bad Boys, z opavské rodácké kapely, takže posílám pozdravají do Bad Boys a pojďte si to pustit. Je to tady já, vytahuju drapa, chci být dobrý chlapa, soubac ale hapa, zbídám asi vrata, nejsem chamtí věc jak banka, pro mě je priorita, bez agranka, chci být tata, co dává pary na úsměvu, stále fany, nepotřebuji mi ty many, aby se s ní dokázal. Šestý track, který se objeví na albu, tak se jmenuje Laďka. Je tam jeden host a to z bývalého DFT crew, což je de facto. A to je Jazzy One, takže posílám big up do Zlína. Brácho, díky za feed a jdem to pustit. Tenhle beat je čistý, takže buď v pohodě. Toulame se v přírodě, nejenom furt v hospodě. V textech jsem jak Jack Sparrow na vodě. Je mi to jedno, teď mluvím vlastně o sobě. Je to o svý povaze, je to o svým stylu. Je to denní rutina, co ti dává sílu. Všechno je... OK, další track, který je na albu, tak se jmenuje Bez vás. Je to pro mý lidi,
Big up všem, kteří na tomhle se mnou makali, kteří jsou okolo mě. Jak jsem říkal, bez vás by to dečko asi nebylo, jdem to pustit. Hodně věcí, co je hlavně díky vám, že v té muzice mě pořád posouváte dál. Tím dozdravím Dandyho a pro mě je to král. A Straysideový za místa, kde jsem s tebou hrál. A další věc, co mě pořád táhá nahoru, CBD Smoke Crew a banda smokerů. Díky vám mám v textech slovní za sobou, vemem tenhle track dneska pěkně pod poboru. Díky za ty kluby, kde jsem v noci mohl hrát. Díky za všechny ty lidi, která se objeví na albu, je to 8. track a to se jmenuje Klišé. Pojďme si to pustit. Neměl nic, ale teďka ruce můj života, fakt jenom klid. Jenom klid, aha, jenom klid. Jenom klid, aha, jenom klid. Jenom klid. Trvalo to pohod, co jsem nebyl sám sebou. Nalada furt dole, jako vyschlý dřevo. Asi mi chymělo. Okay, poslední věc, která se objeví na albu, tak se jmenuje Dlouho. Je to track 74705. Dlouho jsem pil pivo, tak si to jdem pustit. Nosím sádru, spíš je každý dnem o pár hodin ze stárnu. Život je, jsem tam ledový jak magnum. Jsem tam se to posere a píchá jako kaktus. Proto v těch textech... OK, já bych chtěl poděkovat strašně moc lidem, co se na tomhle tom podělili. Největší big up si zaslouží můj bracha a to je Straysideový. Bráško, díky moc. Respekt tobě za všechny beaty, za mastering, za mixy, za to, kolik jsi mi dal času. Díky ti moc, vážím si toho. Další velký big up je Lukáš Pavlíček a Kazero za tento nápis, za vlastně celý cover, co udělal. Big up všem, co se na tom podělili. Už jsem je jmenoval, jsou na těch trecích. A tímto bych vás chtěl pozvat na oficiální křest téhle desky, který se uskuteční v klubu Art. Je to 2.6. Budu tam já, tohle album, bude tam se mnou Straysideový, bude tam s náma Bad Boys, bude tam s náma Moje droga, budou tam freestyle battle, beatbox battle. Big up všem ještě jednou, co se na tomhle tom podělili, jsem za to vděčnej. A tady vám pouštím ještě poslední věc a to je outro. Ještě jednou díky moc Straysideovi, big up. OK, mějte se fajn, ať se všem daří, dajte na sebe pozor a buďte na sebe hlavně hodní, mějte se rádi a doufám, že přijete na křest, kdo bude chtít cenečka. Budou na křtu, takže těším se na vás a vidíme se tam 2.6. Klub Art. Peace, mějte se fajn.